Nikdy jsem nechtěl pouze prodávat kola. Chtěl jsem s druhými zažívat skvělou jízdu. Víte, pro nás je to víc než jen moto. Je to naše filozofie. Buďme upřímní. Dobrá jízda není o tom, kdo má dražší kolo plné zbytečných ozdob. Dobrá jízda je o přátelích, rodině a kamarádech, s kterými sdílíme všechny ty nezapomenutelné zážitky. A proto stavíme kola, která jsou hlavně poctivým a věrným parťákem, který vám kryje záda při každé jízdě. Proto všechny naše modely designujeme, vyvíjíme, inovujeme a stavíme pod jednou střechou. Za ta léta totiž dobře víme, že jedině tak můžeme jít opravdu do podstaty jízdního kola, které bude poctivé, kvalitní, moderní, plné promyšlených detailů, ale zároveň bez zbytečností a vyrobené přesně pro nás. Pro lidi, kteří chtějí prostě dobrou jízdu. Každý z nás je svým způsobem lídr a je jedno, jestli vedeme nadnárodní firmu nebo kamaráda na projížďce. Lídr totiž dobře ví, co je správné a stojí si za tím. Lídr má vše pevně pod kontrolou a ví, co dělá. Lídr jde po výkonu a odpovídající ceně. Lídr musí být ale zároveň inspirací a charismatickým prostředníkem, který spojuje lidi. A proto děláme právě taková kola, abychom si mohli užít tu opravdu dobrou jízdu. Protože víme, že i když může být něco báječné nebo překrásné, nikdy se to nevyrovná tomu, co je opravdu dobré.